Můžeš. Jack. Jack k noze. Nemusí tam být ten terčo, jenom ty. Ne, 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 jenom já, jenom čistě, a my jdeme o to, jak to vypouštíme si to. Jestli to jako děláme špatně, nebo... No, určitě to děláme špatně, ale chtěl bych Jack. Vidět, jako kde dělám chybu. Jacky, pojď ke mně. Jacky k noze. Pořídíme ti čočky, lásko. Yes.